My máme úkol zakončený za 10 vteřin, to jsou to prostě my... Thank you.
nevím, co mají v těch hlavách, to nejsou horoskopy. Kdyby toto udělal tým mladej, tak mu není co vyčítat, ale to udělá Borec, který... To je lepší hodí tomu Golmanovi zpátky. Pojďali! Jo, to je v první lepší, když jsme zjistili, že to kapra, než tady to je.